Na výletě bychom měli být ohleduplní nejen k přírodě, ale i k ostatním návštěvníkům a především k místním obyvatelům. Co je pro nás cílem nedělního výletu, je pro místní jejich domovina. V chráněném území jsme prostě na návštěvě a tak se snažíme svou přítomností nerušit. V první řadě tam nehlekáme jako na lesy a samozřejmě nelezeme, kam nemáme. A to i kvůli vlastní bezpečnosti. Pokud jsme na kole, jsme maximálně ohleduplní k ostatním návštěvníkům. A nepřeháníme to s rychlostí. Psa máme pod kontrolou a děti? Ty ani na chvíli nestrácíme z dohledu. Jak jsme říkali, místní obyvatelé mají rádi svůj klid. Pro tipy na výlety a aktuální informace mrkněte na náš web.